Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ten nadpis streamu zní něco, co by řekl Markus Revolta ve svých motivačních hovorech. Ale Dané, on se jenom snaží dávat osvětu mladší generaci a zachránit svět. Vůbec nic nevíš zase. To se začíná. Chat, je to úplně fíšní. Chat, víte co je nejhorší? Víte, co je nejhorší, že ten nadpis toho streamu je prostě jako real struggle, protože já jsem dneska otevřel hru a vidím tam prostě tohle. A já teda jako nevím, jo, ale já bych si o tom chtěl trošku popovídat. Moment, kdy ES6 Fearless jde koupit v shopu za goldy, to je absolutní konec, třeba rankedu, jo. Já vám vysvětlím proč. Protože nemá teďka absolutně žádný smysl hrát rankedy a třeba se snažit o ten Fearless tank, protože guess what? Počkáte si rok, dva a ten tančík půjde koupit, víš co, na pohodičku. Takže pokud hrajete turnaje, nebo různý takový ty modový turnaje, Big Boss turnaje a tak, v podstatě úplně všechno, z čeho se získávají tady ty esport mince, tak můžete mít prostě nafarmený, že jo, z předešlých let a prostě tam pošlete ES6 Fearless, víš co. Takže pokud je tu někdo, kdo třeba má ES6 Fearless zaslouženou, třeba za rankedy nebo za nějaký takový ty komunitní turné, který byly, tak jako to má teďka value. Kámo, prostě přijde 42% cápek, který má prostě nasyslen tady ty bodíky, protože tam reálně nikdy nejsou dobrý oferky a řekne se, ES6 Fearless, davaj! Nevím, no. Takže věc se má tak. Já jsem si dneska úplně říkal, včera jsem přemýšlel, ne, a říkám si. No tak hele, na pohodičku, ne, prostě. Zapnu rankedy dneska. Nějak jsem v sobě našel to odhodlání, tu motivaci, jo, prostě to trošku poklimbit. Hodně jsem dropl, dlouho jsem nehrál. Říkal jsem si, že by bylo jako dobrý třeba, nevím, zase jako to pushnout, jo, že by mě to třeba jako mohlo zbavit na chvíli nebo tak. Tady tenhle ten nápad, tady to osvícení jsem měl do dneška, kdy jsem teda zapl blicko a vidím tam teda šestku v shopu, no. Já jsem byl smutný z toho, že už pravděpodobně nikdy nebudu mít lorku Fearless. Jakoby není absolutně žádný problém, protože lorka Fearless bude koupit, protože pokud jde teďka koupit šestka, tak jenom otázkou času, než bude koupit lorka prostě. Já nevím. Hrozný rant na VG Discordu jsem si o tom dal, že to je prostě hrozně špatně. To nemělo nikdy stát tady tohleto. Co je to za debatu? Poslouchej. Dostal si tady od začátku streamu. No. Takže. Já jsem tak nějak absolutně ztratil jakoukoliv motivaci hrát rankedy. Protože prostě proč bych to dělal? Proč bych kámo potil ty rankedy? Proč bych se snažil a nervoval? Když si prostě počkám a Fearless tančík bude koupit, jo, na podíčku. Takže, zase vůbec nevím, co v týře budu dělat, co mám v týře dělat, chat. Takže jsem si říkal, že bych si udělal takový jako vlastní rankedy, custom rankedy, a právě bych na to abusenul Blitzstars, protože na Blitzstars je celkem dobrý jako ranking systém, nebo jako rank systém. To je, že bych mohl zkoušet prostě hitnout nějaký jako rank, buď to třeba podle venka, nebo třeba podle damage, damage per battle. Parád má prostě 3000 fucking 800 průměr. Nebo tak, protože já prostě chci mít nějaký cíl v té hře, víš co? Nebo jako já potřebuji mít nějaký goal, pro který půjdu. Pokud jako se mi nechtějí hrát jako tankový rankedy, což nechtějí, protože prostě, že jo. Tak, v opačném případě se zkusíme jako nějaký Ven 8 climb nebo něco takového, no. To je konec.
zkus vjezdit avatary za game mody. Jo, to bude zábava lítat v Gravity, jupí. To mě určitě bude bavit, to je přesně takový ten jakoby content, přesně taková ta činnost, kterou jsem vždycky jako si potej přál dělat. VGčko třeba mělo udělat nějaký actually dobrý mod, který je třeba kompetentní, třeba udělat funkční rankedy. Představte si vesmír, představte si paralelní vesmír, kde v rankedech nebude možný být na vrchních pozicích leaderboardu, když máte třeba 40% win rate. Jako tady třeba, představte si vesmír, představte si prostě server, kde v tankových rankedech nebude možný, aby 48% hráč, co za celou dobu bot matchmakingu nedal více než 4073 damage, nebude na úplně vrchních pozicích rankového leaderboardu. Takže já furt jako nevím, ale co v té hře teda dělat? X Fluffy, this game sucks normálně, a chill. Tak, jdeme odehrát ten mega cringe tutoriál. Ježiš, a tlačítka tam budu muset nastavit, tlačítka ovládání, to mě přesnu. No jo, ten joystick, jo, let's go, jo, ta senska, let's go. Můžu si to nastavit hned, anebo ne. Už tam není trapný tutoriál, jak jezdit, je tam nový tutoriál. Už celkem dlouho je ve hře nový tutoriál. Dobrý tlačítko míření třeba. Takhle, problém je, dá se skipnout ten tutoř? Dá se ten tutoř někde jakoby skipnout? Já reálně fakt nechci hrát tutoriál. Vím, že ono za ten tutoriál člověk dostane goldy, že? Podle mě. Nejde skipnout, GG. Nedostaneš za to vůbec nic. Dostaneš nějaký malý goldy a pak tu čtyřku. 1500 goldů, yes. 1500 goldů je dobrý, ale 1500 goldů je několik desítek tisíc frýček. Se bude hodit na nějaký unstock. Jak se naučí hra hrát? Kamo, já bych se reálně mohl učit každýho jednoho developera tady té videohry. Jako prostě, to je smutná realita. Kamo, proč tady úhluju? Já se tady snažím úhlovat nějak, má ty reálně každá ta rána je scripted. To je 82 lidí na streamu. Jediný, co stačilo, začít hrát free-to-play účet. Protože poslední týden podovče tady bylo tak 30, víš co. Congratulations, Marksman. No jo, ty vole, ale už mám tady pozemek. Tyve, kež by to takhle snad bylo i v reálném životě. Jednou bitvou si koupíš parcelu a pak začneš stavit hangár. Já si koupím parcelu možná tak nikdy, no. S ekonomikou dnešní doby. Tak to rozhodně nebyl scripted Amorek nebo tak něco. Nebo mě 157, dostal jsem bounce za 157. Takže to je scripted, protože Tiger nemá alfu 157. Choose your death. Steady and heavy. Quick and light. Historical and original. Dá se to skipnout, prosím? Let's go. Jdem to potahat, ne? T-Reda Gaming chat je to tady. Okay, it's happening. Everybody stay calm. It's happening. It's actually happening. Já to tady zničím úplně hrozně, dívej. Ano, taky ne. Jaký mám názor na T26? Myslím, že jeden z nejlepších týry na tanku. Tak schválně, kdy přijde rename?
Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj ExtraBlitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.